Na podzim je na zahradě a kolem domu spousta práce. My jsme spíš teď obklopeni stavebním materiálem, ale při rozhovoru s Honzou Mertlem pochopíte, že to tak úplně mimo mísu není. Honzo, budeme se bavit o tom, v čem všem nám na podzim čtyřkolka, protože jsou za náma čtyřkolky, může pomoci. Ale na začátku si pojďme říct, jaký vlastně správně vybrat. Tak na začátku je dobrý si říct, k čemu tu čtyřkolku budu používat, jestli ji budu používat čistě na práci, na jak těžkou práci budu používat, jestli s ní budu jezdit i na výlety nebo na nějaké expedice. My tady za námi vidíme tři druhy čtyřkolek, sportovně užitkovou čtyřkolku, pracovní čtyřkolku a buginu. Každá z těch čtyřkolek je teda vhodná na něco trošku jiného, ale za většinu těch čtyřkolek je možné dát nějaké příslušenství. Tak pojďme teď pracovat. Mám zahradu, mám dům. V čem všem mi ta čtyřkolka může pomoct? Vy můžete za tu čtyřkolku připojovat většinu těch příslušenství na klasickou kouli, která je vzadu. Tam můžete dát různé druhy vozíků, které můžou převážet ať už právě ten stavební materiál, nebo něco ze zahrady, nějaký kompost, jabka, nějaký písek, štěrk. Prostě na co si vzpomenete, to naložíte do vozejku, s tím to snadno převezete, vyklopíte. Můžete s tím samozřejmě udržovat různé druhy povrchů, takže můžete sekat trávu, mulčovat trávu, můžete používat rozsypač a různě hnojit, nebo solit, nebo posypávat pískem. Travní semeno taky třeba? Travní, můžete s tím sázet travní semeno, přesně tak. A dopředu té čtyřkolky můžete pak pomocí univerzálního adaptéru připojit zase příslušenství, který hrne nebo čistí ten povrch před vámi. To znamená, pomocí navijáku si určíte výšku třeba právě té radlice, která vám může pomoct odstranit nějaký kameny, šutry, písek, takovýhle věci. Můžete zametat, určitě, můžete zametat nějaký špinavý povrchy, ať už od písku nebo od nějaký zbylý hlíny po nějaký úpravy. Teď na podzim už bývá ráno zima, ona za chvilku bude zima i přes den. Nebude mi na té čtyřkolce chladno? Tak samozřejmě je nutný být správně oblečený. Na té čtyřkolce můžete mít pak různé druhy výhřevu, ať už řídítek nebo sedačky nebo i palce, když máte plyn na palci. U těch čtyřkolek větších pak můžete tu kabinu celou uzavřít a můžete tam mít i klasický topení vevnitř. Co třeba úložné prostory? Mám nějaké na nářadí a tak dále? Ty čtyřkolky mají různé druhy úložných prostorů, takže můžete samozřejmě dopředu i dozadu dát plastový nebo textilní box a do toho si pak můžete dát helmu, svačinu, nářadí, co zrovna potřebujete. Mně se samozřejmě jako každému klukovi hodně líbí ta s těma pásama čtyřkolka. K čemu je určená nebo na co jsou ty pásy? Tak ta s těma pásama, ta bugina je spíš na tu zábavu, ale samozřejmě, když budete někde v nějakém středisku v horách potřebovat něco přepravit, nějaký zavazadla nebo nějaký basy, piv, tak můžete ji použít i pro tohle a vytáhnout si to někam nahoru. Ty pásy vám pak pomůžou, že s nima projedete i nějaký komplikovanější terény, myslím třeba nějaký bahno nebo nějaký mokřady. Primárně jsou samozřejmě ty pásy určený na sníh, to znamená do zimy. To můžete pak využívat místo sněžného skútru jako takovou malou rolbu. A můžu třeba, když si koupím tamhle tu sportovní užitkovou s kolama, můžu si je přehodit? Ano, na všechny ty čtyřkolky se ty pásy dají dát, takže vy si můžete během hodiny, dvou hodin nechat přehodit třeba před zimou právě ty pásy místo těch kol. A co údržba čtyřkolky v sezóně? Údržba je podobně jako u auta, jednou zhruba za 1000 km nebo 12 měsíců, podle toho, jakým způsobem zase tu čtyřkolku namáháte, používáte, tak zajedete na servis, kde vám vymění olej s kontrolou brzdy a různé další věci. Co se týče třeba baterky, tak v zimě doporučujeme ji mít na udržovací nabíječce, aby byla k dispozici, kdykoliv přijedete. A to je všechno? To je všechno. No a to je všechno. A pokud jste se báli, že na podzim práci na zahradě, kolem domu nebo na stavbě prostě nezvládnete, já myslím, že s těmihle pomocníky už nemusíte.